největší chyba, kterou můžete udělat, je dát tu surovinu na polorozpálenou pánev. Co se tam stane? Ta surovina vlastně ona se neopeče. Ona se začne dusit a když se neopeče, tak nám nebude chutnat tak, jak bychom chtěli, protože přirozeným opečením, takovým slabým opečením zvýrazníme tu chuť té suroviny. Když se to maso neopeče, když to dáme na tu studenou nebo polorozpálenou pánev, tak se navíc ještě začne dusit, protože samozřejmě ta pánev okamžitě schládne, to maso začne pouštět šťávu a to je začátek konce. Takže doporučuji pánev pořádně rozpálit. Proto si teďka zapneme pod pánví a to naplno. Všichni kuchaři na světě tu pánev takhle pěkně rozpálí. Možná by nějaký nutriční poradce mohl proti tomu něco namítat, ale já, protože jsem kuchař, mě jde hlavně o to, aby to jídlo dopadlo dobře, aby vy jste byli spokojení, protože pokud je člověk spokojený, tak je zdravý. Toto je to kuřátko, které jsme opékali na té pánvi z hurta, z prutka, a toto je to, které šlo na tu polorozpálenou pánev. Už tam nám tenkrát vytekla ta šťáva, kterou jsme vlastně potřebovali v tom mase zachovat. V tom druhým zůstala, proto taky teďka je to vidět i vizuálně, prostě, že to jedno je menší a to druhé větší. Takže pamatujte si, nejdůležitější je, většina věcí přichází vždycky na horkou pánev a nikdy nestlumovat. Vždycky musí být ten výkon prostě znát.